lidi, zase tady je Tomáš a jak můžete všimnout, nikdo tady dneska není se mnou. A tohle video je zase, není to ani vlog, je to prostě normální video, je to informačka taková menší. No, takže chci říct jednu důležitou věc, abyste se nedívali, proč nenatáčím tak moc hry. Zatím jsem natočil jenom jedno, Mafii 2. Nebojte se, to přijde. Ale zatím budu natáčet jenom vlogy a normální videa. Později, třeba příští rok, to už bude lepší, rok 2016, to už budu trochu lepší youtuber. Teď jsem přece před asi 4 dnama začínal, nebo před 3, takže ještě mi to tak nejde, no. Ale prostě chci vám jenom celkem říct, že budu natáčet nejdřív jenom prostě ty vlogy, videí tam nebude tolik, jako hry, jo. Za to se omlouvám. A takhle bych to asi bylo všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže do popisku vám nebudu asi psát dneska nic. A do komentářů mi něco napište, nějakou inspiraci menší, co bych měl natáčet. Jestli s kamarádama, s Tomem, nebo já nevím, s někým jiným. Prostě s Alešem, kromě Vaška Lugenda, kvůli tomu, že on nebydlí tady, to je jedno. S Alešem klidně. S Tomášem taky klidně, jo, a tak no, to podle mě je všechno a je to všechno. Ještě bych vám, ale ne, to už se uvidíme u jiného videa, který budu dávat asi ještě dneska, to bude asi tak přes minutu. No a napište do komentářů, like a to je všechno. A když se vám tohle video nebude líbit, tak dejte samozřejmě dislike. Takže čau.